Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano, ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana. Nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet Zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Zdravím štíři, tedy zrozenci od 23. listopadu do 4. prosince a vítám vás u vašeho čtení. No a podíváme se, co tu pro vás karty mají na skladě. Mi chodí chvilinku míchat. Hm.
chtělo by se říct samý cestování. Jezdím sem, tam, sem, tam. Z toho bych byl unavený. Nebo z toho jsem unavený, jen to čtu. krásný záměr tady je. Je tady šťastný vztah jako záměr. I mi chodí, že je docela dost pravděpodobný, že takový vztah máte. Akorát mě trošičku děsí ta karta pod tím. Ta trojka mečů, která poukazuje na možnou nevěru. Jo, na něco, co může rozbít tu nudu v tom vztahu v uvozovkách. Přičemž mi chodí spíš rozbití té nudy na straně partnera, že tady máme věž jako falický symbol, pak tady máme eso mečů jako falický symbol, pak je tady určitá touha po novém začátku. Nicméně, tak jak jsem říkal, je tady samé ježdění sem tam a za tím ježděním se taky dá dost co skrýt, mimochodem. No, jedu do práce, jedu tamhle a tam se může vytvořit prostor pro tyto věci. Dobře. Jinak, když opomeneme tenhle ten rozměr té nevěry, tak to partnerství je tady jako takový středobod. Je to taková nejzářivější karta, víceméně v tom vašem výkladu. Tak jako vyzařuje to štěstí, navíc je to pod ochranou. Takže jde o to, že co všechno posílí to partnerství. Partnerství rozhodně teď posílí to, když se rozhodnete udělat krok, o kterém přemýšlíte už delší dobu. Může se jednat o stěhování do města nebo o stěhování někam dál. Je tu zanechání té minulosti, nic si z ní neberu, skáču s důvěrou do nového životního období a možná to má nějakou přechodnou fázi, jo, že jeden zůstává doma a ten druhý ty věci zařizuje a připravuje a tam vzniká ta vzdálenost a teď mi chodí říct i pochybnosti, o kterých jsem hovořil na začátku. Je tady ale také cítit určitá únava z toho rytíře mincí tady. To znamená, ne vždycky ten rytíř mincí, ten partner je tady nadšený a plný energie. Jo, chce to, ale také je někdy vyřízený a potřebuje si někdy odpočinout. Tadyhle je vidět, já tuhle tu kartu, když se vždycky na ní dívám, tak z ní mám dojem jako muže, který parkuje to svoje auto na nějakým odpočívadle někde a potřebuje si 20 minut vydechnout, než bude moc pokračovat dál a za tím svým cílem. To partnerství vlastně může fungovat, i když se vlastně rozhodnu něco utnout jako, nebo něco useknout v zárodku. Že jde o naplnění podstaty toho partnerství, ne nějakého ideálu. To znamená, těm dvou může třeba prospět nějaké dočasné odstěhování od sebe, to je také ještě varianta. Může tam udělat dobře i to, když se rozvolní ten vztah na chvíli, že si každý zkusí žít ten svůj život teď jinak. A to může ve výsledku podpořit a to partnerství, kterému pak bude dán jakoby příslibem nový začátek. Takže to může být vidět zvenku. Může to být vidět zvenku jako takový rozchod na 10 měsíců třeba. Jo, kdy každý z těch partnerů si žije po svým a chodí se bavit s přáteli, možná si jde i na nějaký rande, poznávat někoho, ale je to vlastně šance pro ten vztah. Ano, jsou tady skrytá nebezpečí. Ano, nedá se taky říct, že to všechno dopadne dobře. Konec konců je to i obecný výklad. Ne, každé partnerství je takhle požehnané, ale to nebezpečí mi přijde, že tam je férové. A na druhou stranu, proč být ve vztahu, který je zatuchlý a proč se nepokusit ten vztah provětrat a teprve pak se rozhodnout, jestli teda spolu jo, anebo ne. To mi přijde jako, že je rozhodně lepší. Komu by se chtělo být jako ve vlhké místnosti, kde je vydejchaný vzduch a kde je zaprdíno?
jako komu by se v takovém vztahu chtělo být? Mně přijde, že jako asi nikomu. Tadyhle se ptám u té karty, co znamená, že vlastně je tak jako takový tichý společník mi to tady přijde. I když teda tichý, on tady stojí na stěně a pořvává a na všechny ostatní oslavuje nějaké vítězství. Ale jako vstaženo k ostatním kartám mi přijde tahle karta jako tichý společník, že k tomu nechce nic moc říkat. Že vlastně se k tomu ani nechce vstavovat, že ano, můžu mít asi ve vizi, že zvítězím, že se mi podaří tu situaci ukočírovat, ale nemůžu se na to spoléhat nebo nemůžu to mít jako jistotu, protože v momentě, kdy to budu mít jako věc, o kterou se chci opřít, tak to celé se vlastně jako rozbourá. No. Nevím, chodí mi pod těma kartama, pokud vám byl partner nevěrný, odpuste mu to, přeneste se přes to, zapomeňte na jeho narozeniny, nebo najděte způsob, jak vyvážíte tu nevěru, neříkám, udělejte to samý, můžete udělat něco podobného v jiný váze, ale najděte způsob, jak se přes to přenést, protože tady to partnerství mi přijde, že to unese, že dál můžete v tom partnerství šťastně jako být bez ohledu na to, co se v té minulosti stalo. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. A teď mi chodí štíři, že vy za to všechno, co se tu děje, máte tu vyšší odpovědnost. To znamená, vy z toho nemůžete jako vyklouznout, že alibisticky. Zodpovězte si otázku, chci s ním bejt? Nebo dokázala bych s takovým žít? A pokud tam je ano, tak pak je mojí vyšší odpovědností ten vztah a já udělám pro něj, co je potřeba. Ještě mi chodí, tak to jsem nečekal, tady ten pan rohlíček jak se kácí, jako dozadu. Jo. Ježiš, tak to jsem teda vůbec nečekal, že mi to odpustí. A přitom, já to takhle říkám, že to skoro zní, jako když tam ten muž je provinile, ale on tam provinile není. A přijde mi, že to není ani cíl, abyste ho tam cpali do provinilé pozice. Jakože tak já ti to teda odpouštím. To si to zpracujte jako hloubějc, jako. Aby tam vůbec nebylo to, že on je ten, který za to může. Nějak se to prostě děje v tom vašem měsíci. No dobrá. Tak takhle vyjevily karty pro vás. A my se uslyšíme příští měsíc. A nebo kdykoliv jindy, samozřejmě. Pa.